včera byla konference Clash of the Stars 9. Ne to má na střižně, takže uvidíme, kdy to vyjde. Nejspíš až po tom, co já vydám tohle z toto. Stalo se tam několik obrovských průšvihů. První, Samir si neskutečně otevřel zobák. Druhý, Jira se tam choval zase jako chlív, doslova do písmene. A ještě navíc, dneska už i vyhrožoval divákům z publika, takže jako velká pecká. Evidentně, jakmile má kolem své bodyguard, tak je to největší řízek na světě. A další, Bear si tam otevřel trošičku mušličku, ale tak to bylo hodně nahraný divadílko. Ve finále on i Samir byl nahraný divadílko. Jenomže to bylo přestřelený divadílko. A Kleš z toho má teďka problémy. Má z toho problémy Samir, má z toho problémy Kleš. Samirovo jednání bylo výhrušky odžitím, výhrušky nedobrovolným stykem, výhrušky uh, piu, piu, výhrušky na sirky, prostě kde co, řvaní o právu na život, o podřadnosti, a já nevím, co všechno, prostě je hrozně špatný. Tohle toto by se stát nemělo. Ne u organizace, která si sice hraje na bizár, ale snaží se být aspoň trošku normální. V kleši v devíce teď můžeme očekávat i nějaký profesionální zápasy, což mě se obrovsky líbí, ale zároveň s tím, e, co mě fascinovalo, a teď, než se dostanu k tomu, co řekl Lesi, mám tady otevřený Instagram Lesyho, nikdo sami nezastavil. Nikdo mu neřekl, zavři klapačku, sklapni už, drž prostě zobák. V prvé řadě, kdo to měl udělat, byl lesy nebo speaker. Tihleti dva ho měli zarazit jako první. Pak vedle něho byla profesionální fighterka, od které bych já nechtěl ani pohlazení, protože po tom pohlazení bych se vrátil s patlama od sněhu, s banánem v ruce a s rejžovým kloboukem na palici. Taky mu nic neřekla. Nikdo mu nic neřekl. A samozřejmě počínaje tímhle tím projevem Samira, dál se najednou rozjíždí neskutečný kolečka. LGBTQI plus komunita se strašně rozčiluje, lidi se obecně strašně rozčilují. co nechápu. Někteří Samirovi fanoušci mu dávají za pravdu, ale já se na jeho Instagram nepodívám, protože ho má soukromý a já takovému odpadu, takovému chlívu nebudu dávat odběr, abych se podíval a zjistil co a jak. To prostě odmítám. To je špína pro mě ten člověk, jo? Nechápu, že Samirovi nikdo za celou dobu neřekl, prostě zavři kušnu. Ale dneska Lesy vydal video. Je vyjádření ke včerejší tiskové konferenci a k výrokům Samira směrem k jeho soupeřům a taky celé LGBT komunitě. Za mě i za celý Clash musíme jeho slova zcela jednoznačně a rezolutně odmítnout. Neslučují se s tím, jak chce Clash působit a jako message chce Clash předávat. Clash vždycky byl, je a bude otevřený všem a to bez rozdílu. A tím pádem nemůže být východisko jiné než takové, že Samirovi tento zápas na Clash 9 rušíme a pro Kočko Kuky momentálně hledáme nahradního soupeře. Super. A Fryhouse se hlásí, že do toho jde. Jo, je to tak. Kleš se distancuje, a až potom, co se všechno odehrálo. Já se zeptám Lesiho. Takhle skrze vá video. Stejně mi to neodpoví, takže je to vlastně úplně jedno. Proč toho Samira nezastavil někdo hned? Proč se od toho Kleš distancuje až druhý den, když zjistí, že je to vlastně strašný cirkus a průšvih? Proč? Protože to bylo domluvené divadlo, a vy jste zjistili, že to spoustě lidem nesedlo, a tak se od toho dneska musíte distancovat. A jestliže proběhnou žaloby od lidí, tak co? Protože ono je jako fakt, ocáť pocáť. jo, cringe. Hele, Tadeáš veselý předváděl cringe. Choval se jako šašek, napadal soupeře, já nevím co, prostě vyhýbala se zápasům a bla, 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 bla. bla. Ale pořád to chování Tadeáše mělo dopad vlastně na Tadeáše nebo na jeho soupeře, na nikoho jiného. Ale chování Samira mělo neskutečný, ale obrovský dopad na celou LGBT komunitu. Já je nebudu nějakým způsobem hájit. Podle mě jsou to normální lidi, stejný jako ty, já, kdokoliv jiný. A nepotřebují, aby je někdo hájil, aby říkal, hele, musíme na ně být hodní, ne, prostě měli bychom k ním být úplně normální, jako k normálním okolním lidem, všem ve svém okolí. Chovat se k ním úplně normálně, protože jsou normální. To, že máš jinou orientaci, neznamená, že jsi normální. A fakt jako netuším třeba ještě jednu věc, a tady mi to psali lidi v chatu, kde se berou opravdu e, ti samirovi fanoušci, že mu to odkývou. Že ještě řeknou, ano, přesně tak, to je ono, tak se na ně musí. Protože já bych se fakt nedivil, kdyby minimálně Samir, po tom pronesu, předjevu, projevu, výjevu, skončil před soudem. Ono jako, hele, je fakt jako, že cringe, když někoho odsákneš kasrem, dobrý, OK, je to chluku nepříjemný, ještě když zvolíš nějaký lehčí kasr, něco jako baby verzi, a druhá věc je, když někomu fakt vyhružuješ odžitím. Já bych byl strašně rád, kdybyste mi vy do komentářů i tady do četu dali vědět, co si o tom myslíte, jaký vám to přijde, jestli vám to přijde OK, nebo jestli to byl úlet ze strany kleše, jestli lesy nebo speaker měli Samira zastavit, jestli prostě co se podle vás mělo dít, protože prostě podle mě, už když jsme na to koukali při streamu, jsem říkal, že je to hrozný, proč prostě toho Samira nikdo nestopne. A to, že druhý den na kleši řeknou, hele, my Samirovi rušíme zápas, je fakt, prostě na mě to působí jakože upřímně, jakože jak tomu někdo donutil. Jinak by to absolutně neřešili. Protože kdyby to chtěli řešit, tak toho Samira fakt někdo stopnul už při té konferenci. Něco malého k doplnění. Zápasník Clash of the Stars vyhrožoval odžitím queer lidem. Jeho výroky řeší policie, pořadatel ho stáhl. Zápasník Samir Margina v pondělí na tiskové konferenci organizace bojových sportů Clash of the Stars vyhrožoval svým soupeřům odžitím a hrubě urážel queer lidi. Případem se podle zjištění deníku N zabývá policie. Pořadatel akce zrušil Marginový účast. Já si myslím fakt, že to mělo jít v mnohem rychlejším sledu. Deník N. Zápasník Clash of the Stars vyhrožoval... Jo, já jsem čekal, že k tomu bude nějaká hlasová zpráva. Dobrý, tak nic, no. Eee... No a zbytek bych si musel Deník N. předplatit. Každopádně, co na to říct, no. Hele, dělání šaškárna, dělání cringy věci je OK, vyhrušky... Výhrušky nejsou OK. U spousty lidí totiž není výhruška jako výhruška, ale kolikrát i konstatování toho, co se fakt stane. A tady nevíš, jo. Ale opravdu si myslím, že Klaš to měl stopnout. Už v tu chvíli, kdy tam Samir začal vyšilovat. Tečka. A nemluvě o tom, že si myslím, že Samir by měl mít v Klaši kompletní stopku za tohleto jednání. To je fakt je rozdíl mezi cringy jednáním a nenávistným jednáním. Na YouTube komentujte, dejte mi vědět, co si myslíte. Dejte zároveň s tím odběr, like a sdělejte tohleto video. Přijďte za náma live na Twitch, pokecat A čekněte mi kofi, za každou podporu budu neskutečně vděčný. Já se s váma loučím. Mějte se, uvažujte rozumně. Dvakrát měř, jednou řeš, dvakrát si rozmysli, co řekneš, než to z té papule vypustíš. OK? Čus.